Fabko, tady Fufík. Vítejte v soudní píni. Obžalovaná. To jméno se mi nechce vyslovovat. Prostě jí říkejte ta obžalovaná. Ta obžalovaná. Takže to bude obžalovat? Ne. Můžeme začít. Stanovala jsem kameru. Takže obžalovaná. Sedíte tady, protože jste zabila mé děti! Víte, jaké to je? Přijdu děti. Proboha, tak pošetilské mě obvinit ze zabití malých dětí, které mám určitě ráda, lidi, ne? Že ano? To tady dotvrdí každý, že mám ráda děti. Takže proč si myslíte, že jsem je zabila? Protože pořád padaly vám před nohy a vy jste to nesnesla. Můj klobouk mi to říká, moje duše, všechno. Stopy to říkají, všechno. Abych zabíjela děti kvůli někomu takovému. Kolik jim vůbec bylo? Vy máte děti? Ano, mám děti. Lidi, víte vůbec, co s nima udělala? S chudáčkama. Rozšlapali a hodila do pytle za dalšíma mrtvýma dětma. Tak smutné. Jak děti se můžou rozšlapat? Vy máte děti? Já o nich nevím, takže povězte nám o těch dětech. Paní, co mě zažalovala. Takže moje děti vypadaly podobně jak takto. Byly zelené, černé a tak. Byly to plechovky od energetiáků, pepsin a tak ze zvláštních edicí a tak. No, někteří nebyli z edicí, ale byli pravdě důležité a měla jsem je ráda. A vy jste jich hladnokrevně zabila. Mluvíte o těch kusech železa, co tady pořád padaly a byly k ničemu? Jo, ty jsem rozšlapala. Ale to je přece zákonné rozšlapávat. Takové blbosti. Ježiši, co to je za svět? Vás to možná nic neznamená, ale to byly moje děti. Děti, co to vůbec dovolujete mi vzít děti a rozšlapat je? A to byly děti nebo něco jiného. Jak si to můžete dovolit? Toto si nemůžete přece dovolit. Jak si to můžete dovolit, pro boha? Úplně normálně. No mě jako za to chcete zažalovat? Nebo co? Ano, přivele se to dokonce zatknout. Co s tím uděláte? S tím, že vás chci zatknout! Za zavraždění mých dětí. Co asi? Já se uniknu. Bez problémů. Mě prostě do vás by nedostanete. To si zařídím. Já no. Mě tam nedostanete. Zbylo mi jedno dítě. King Pong. To už mi nevezmete. Možná s kterýma unikněte, ale já. Vidíte, paní? Na všechny vás budu sledovat. A teď závěr. For you, bitch. To můžete vybrat. Počkejte chvíli, to zatím zhodnotí. Takže, já si myslím, že jako dost hodně byly to děti, ale byly to přece jen plechovky. Ať vám koupí nové. No, takže já si myslím, že šlo o hodně, takže bych dala na koutu daň a
zakoupení nových dětí. Takže jako to je jen můj názor. Já bych řekl, že Vánocům do mě strčí nový. Takže to je jen můj názor, takže mě to celkem jedno, ale do ponožky dostane nové děti. Opravdu, Santo? Jsou to moje děti! Pando, děkuji za pochopení. I když nové děti nebudou ono, ale ty moje se zachovají v mém srdci. Padá mi můj klobouček. Ponožko. To vidět, že ti je jedno úplně. Že ztratila jsem své děti. No, ale taky názor. Že ti je to jedno, že je to není. Aspoň lehčí vybírání. Závěrečný soud proběhne teď. Kdo je vinen? Je vinná nebo ne? Poslední porotce se nechtěl ukazovat na kameru. No, poslední dva. A je rozhodnuto. Je vinná. No tak jo, není. Ale dá mi peníze. Což asi stačí. Tak čau, doufám, že jste stoužili. Takže, promiňte za efekt, ale moji tvář pak vidět nemusíte. To až někdy jindy. Až se tady trochu víc rozjedem. A tak. Tak pak. To jsem úplně zařízový. Víc než normálně. Takže svoji moji hnusnou tvářičku vidíte až někdy jindy. Což nevím, kde bude. Mimochodem, takže to je asi vše z dnešního dílu. Nezapomeňte sdílet, dát odběr, like, přeji dislike, ale to prosím ne. Až budeme mít trochu odběratele, tak se ukážu bez efektu. Ano, ti píše šapika, aby se taky ukázal. Pokud bude natáčet bugy s efektem nebo bez. Takže pokud bude natáčet s efektem jak já, tak hodnotím, by se taky ukázal. Pokud bez efektu, tak se ukáže jenom já. Já vím, že možná někde musíte vidět, ale chci, abyste věděli, kdo vám tyhle pičoviny dává do hlavy. Chci, abyste to věděli. Chci. Tak čau. Odběr a like, sdílejte. Thank you. Tak pa.